Dobrý večer, milé posluchačky, milí posluchači. Po páté v letošním roce vás vítám u pořadu Duše K. V uplynulých 4 měsících jsme probrali postupně pojmy klima, kvasár, kriminalistika, kutikula. A dnes písmeno K zastupuje slovo kacíř. Naším dnešním hostem je biolog a filozof Stanislav Komárek. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane profesore, já jsem použil slovo kacíř, když jsem vlastně uváděl dnešní pořad. A řekl jsem to proto, že jsem se doslechl nebo dočetl o některých vašich názorech třeba na školství nebo na medicínsko-farmaceutický průmyslový komplex, kdy některé z těch názorů by se daly označit jako kacířské. A vy sám si připadáte někdy jako kacíř? No víte, v Praze má tento přístup k životu a světu počínaje 15. stoletím starou tradici a málo které město vyprodukovalo tolik herezí jako právě Praha, taky bývá zvykem se něčím podobným tady chlubit, zatímco jinde se všichni vždycky pyšní, jak jsou pravověrní, ortodoxní, ať už nábožensky nebo vědecky nebo jinak. Pokud snad toto slovo by se na mě mělo vztahovat, tak v tom smyslu, že si skutečně o některých věcech myslím, jdeme, úsudky, které nepatří úplně k mainstreamu, ale nezapomeňme, že řecká předloha pro toto slovo hairesis znamená hledání. Něco jako samostatné hledání. Teprve později to bylo přesunuto na to, čemu se říkalo bloudění nebo blud. Takže pokud bych to myslel, tak v tomto smyslu jako samostatné uvažování nad věcmi, nikoli, bych tak řekl, sjíždění obvyklých mínění o nich. Vy jste napsal knihu, která se jmenuje Spasení těl, moc, nemoc a psychosomatika v roce 2005. Jak jste se dostal ke spasení těl, k tomu názvu, tento spasení těl? Je to jenom kacířská provokace? Není. Totiž v současné euroamerické společnosti hraje medicína, nebo tedy medicínsko-průmyslový komplex, to je propojení medicínských fakult, univerzit, středoškolských vzdělávacích ústavů, potom nemocnic, poliklinik, farmaceutického průmyslu, průmyslu produkujícího lékařskou techniku a tak dále, tak tento medicínsko-průmyslový komplex hraje tutéž roli, jako ve středověku hrála církev. Také je účelem záchrana, spasení. Ve spoustě jazyků právě spadá v jedno slovo pro celistvost, záchranu a spásu. Třeba německé Heil má všechny 3 tyto významy. No a my jsme, nebo většina naší společnosti nějak vyměnila spasení duší za spasení těl. Ono to má samozřejmě některé takové jaksi hmatatelnější účinky. Většinu lidí nějak, co já vím, nápadné a rychlé uzdravení z infekční choroby pomocí antibiotik ovlivní asi víc než příslib věčné blaženosti někde za světem. Má to ovšem taky jeden háček, že ono to ignoruje naší základní danost, to je, že náš život je životem k smrti, že smrt je toho života nutným vyvrcholením, nikoli trapným nedopatřením, které ten medicínsko-průmyslový komplex ještě nevyřešil. Asi ve stylu, jako hraběti Cepelinovi nakonec spadly všechny vzducholodě, ač neměli a neplánovalo se to. Ale naše smrtelnost je jaksi velmi dobře nahlédnutelná. Tím nechci znevažovat vůbec pokrok medicíny, ale spíš upozornit na fundamentální nepochopení toho, že proces stárnutí a smrti je nám inherentní a takové to udržování stařečků na přístrojích a nedovolením zemřít
což jsem viděl i na vlastních příbuzných, je v podstatě, já se to slovo nebojím použít, je to hřích. Je to jistá forma bazálního nepochopení, jak to s námi lidmi je. Hmm. A také my, nebo většina naší společnosti si na tu medicínu projekuje příliš veliká očekávání. Ona nám ten jaksi věčný život a věčnou blaženost zajistit nemůže z principu, vzhledem k tomu, že nějak spravuje ta těla. My jsme také rezignovali na vlastní podíl na vlastním zdraví. O to jde. To je, řekl bych, kruciální moment, kterého se dotýkáme, že ten veliký spásyplný komplex udělal z té nemoci totiž toho nepřátelského draka, který na nás nějakým způsobem jakože útočí. A my jsme zapomněli, že nemoc by mohla být informací a zprávou o tom, že se vychylujeme z nějaké rovnováhy a že hledáme cestu zpátky k té rovnováze a že můžeme nemoc brát jako zprávu, jako informaci. A v tu chvíli se k ní můžeme postavit jako k něčemu jinému. Protože nejenom ta smrt, ale i ta nemoc sama je chápána jako něco jako nevhodného vlastně, co nám jakoby komplikuje ten život. Dokonce, jak říká jeden dobrý badatel, Kurt Tepperwein, on říká, že největším problémem je, že pacient si přeje být stejně zdravý, jako byl před tou nemocí. A on říká, no ale to je to nepochopení té nutnosti projít tou nemocí a po průchodu tou nemocí být dokonce zdravější. O to poznání, být celistvější, být zase o kousek úplnější, o to poznání, které člověk získává, pokud opravdu nemocí projde, jako individuum, jako někdo, kdo se s tou nemocí potká, kdo se s tím drakem setká na osobní rovině. A ne, že na ně vypustí na draka skupinu nějakých jaksi servismenů, kteří hold draka nějakým způsobem zaženou pomocí zázračných přístrojů. Tam si myslím, víte, že je vlastně ten základní bod, okolo kterého kroužíme při tomhletom povídání a řekli bychom tomu odpovědnost za svůj vlastní život. Ovšem odpovědnost ne v tom smyslu zatěžkaném, že to je něco hrůzyplného, že člověk jako je odpovědný a bojí se udělat málem krok. Já chápu odpovědnost jako proces, kterým odpovídáme na impulzy toho celku. Kdy celek, řekněme mu život, mluví na nás, sděluje nám nějaké impulzy, nějakým způsobem nás atakuje, ponouká, pobízí, brzdí, popohání. A jakmile my začneme odpovídat sami za sebe, každý sám, každý pěkně sám za sebe, tak začneme nést odpovědnost. Vznikne odpovědnost, vznikne otázka, odpověď, vznikne vlastně ten dialog. Přestane to být prefabrikovaný výrobek, kdy já si něco někde jenom koupím, vložím to mezi sebe a tu realitu a ono to nějak vyřeší ten problém samo. Ano, ano, takhle to přesně je. Nemoc je naším, řekněme, pomocným výrazovým prostředkem. Také není naprosto pravda, že lidé se snaží nemocem předcházet a vyhýbat. Řada z nás si nemoci velmi sofistikovaně záměrně pěstuje, ať už jako sociální kapitál. Pokud někdo řekne manželce, aby nechodila večer do divadla, ale držela ho za ruku, pravděpodobně mu odpoví, že tedy do toho divadla půjde, pokud má jmenou takový žlučníkový záchvat, že tam jaksi synale leží, tak by se jenom kámen neustrnul. Čili tyhle ty sociálně komunikační role nemocí jsou taky velmi důležité, ale ono je to především signál pro nás a ta prevence může být velice jednoduchá. Já pocházím ze staré hypertonické rodiny a když se tak začal krevní tlak pomalu zvyšovat, tak jsem si řekl, co by se proti tomu mohlo udělat jiného, než co tradičně farmakologický servis nabízí. Zkusil jsem přestat jíst maso z teplokrevných obratlovců. Tlak klesl na normu asi za půl rok. Čili ona řada těch zákroků, které my můžeme udělat, je neobyčejně jednoduchá a levná. Ale člověk potom není platným členem společnosti, protože masokombináty přijdou zkrátka, farmaceutický průmysl přijde zkrátka a takový člověk žije v podstatě zbytečně. Vy jste se tady dotkl tématu, které já mám velmi rád. Krásně je zpracované v jedné knize od Johna Robince, kde tenhle autor říká, možná máte pocit, že nemůžete měnit svět, možná máte dojem, že jste příliš jaksi malý a slabý na to, abyste změnili to všechno, co se děje, ale máte v ruce ohromný nástroj, kterým můžete všechno změnit, a to je jídlo. Vy se můžete začít zabývat tím, co jíte.
můžete zkoumat, co jíte, a tím začnete proměňovat postupně ten svět víc, než si na začátku myslíte. A mně se tohleto pojetí hodně líbí. A to se mně velice líbí, co říkáte s tím příkladem, s tím vysokým tlakem, protože běžné řešení by bylo dojít si pro nějaký prášek a hold do konce života, pozor, do konce života, od této chvíle, do konce života pojídat ten prášek, protože ono se to totiž nevyléčí tím práškem. Ono se to jenom jakoby stabilizuje. No a časem byste si možná musel vzít silnější prášek, protože ten účinek by tak jako slábnul, no. A vy místo toho, člověče zlatá, co jste to proved, kacíři, vy jste si jenom přestal jíst maso. Což samozřejmě já nejím maso vůbec, žádné, ani rybí a tak. Tak znám ty rozhovory. Jak to provokuje tu populaci, která je v tom imperativu zakořeněná? Je úplně jedno, že by někdo řekl, že třeba nejí ořechy, nebo že nejí brokolici. To by nikoho nezarazilo. Málo kdo by na něj jaksi nastoupil, začal by mu říkat, no prosím tě, to nemůžeš dělat, brokolice je strašně důležitá, ale zkuste říct, že nejíte maso. Okamžitě schéma v hlavě nastartuje argumentaci o nezbytnosti masa, o tom, že bílkoviny nutně potřebujete, že to musíte jíst. A tato argumentace naprosto ignoruje tady desítky let žijící vegetariány, kteří prostě nejedí to maso celý život a jsou dokonce na základě určitých vyšetření zdravější než ti, kteří teda to maso jedí. A přesto to schéma v té hlavě, ten imperativ, ta ohromná reklama, masáž, ta masáž toho masokombinátu je tak veliká, že spousta lidí pořád věří tomu, že to maso je nezbytné, i když je to z těch zvířat, která chudáci celý život neviděla přírodu, žila v nějaké kleci tam někde. Vlastně dokonce někdy jsou ta zvířata chována, takže ani se nepohybují, že jsou jenom tak jako takový, je to takový, zadržuje na chvilku tu potravinu, přeměňuje ji v nějakou tu tělesnou svalovou hmotu a pak ho někdo klepne a jde to na pekáč nebo do nějakého supermarketu zabalené v nějaké umělé hmotě. To není žádné zvíře, které někde pobíhalo k přírodě. Ne, to je nějaký vlastně mučený tvor, který se trvává opravdu v ostré věznici a jeho jediným úkolem je co nejrychleji, pokud možno, co nejrychleji nabrat tu svalovou hmotu. Já se domnívám, že velkochovy budou jednou jmenovány jedním dechem s Auschwitzem a inkvizicí. Dokonce se domnívám, že ta doba není zas tak vzdálená, ale všechno chce svůj čas. S tím nejedení masa, to je velmi zvláštní fenomén. Já jsem se k tomuto rozhodl až před 2 lety a pro moje přátelé to byl zážitek srovnatelný, buď, já nevím, s konverzí na islám, nebo se vstupem do kláštera. Teprve jsem si uvědomil, jakou to vyvolává pozornost, byť to nemělo zejména jejich životy vůbec žádné dopady a i na můj jen velmi pozvolný. Konečně je to rozhodnutí pro mě, já nejsem v tomto směru jaksi misijně činný, ale ono to pojídání masa má velmi hluboký rituální význam. Povšimněme si toho, co byla totemová hostina, kdy ten posvátný živočich byl kolektivně usmrcen a sněden. Poslední pozůstatek toho je tradiční česká zabíjačka, kdy ten paštík se dlouho vychovává, popleskává po kulatících se kýtách a potom jednoho dne za takového celorodinného obřadu se tedy zabije a jaksi v obžerné hostině sní. Takovéto fenomény jsou vidět u nejrůznějších kultur, řekněme u japonských Ainů s těmi rituálně zabíjenými medvědy na Papui Nové Gvineji s tamními domácími prasátky a tak dále. Rozdíl oproti přítomné době je v tom, že se to dálo jen velmi zřídka a za rituálních kautel. To zvíře bylo posvátné. I staří Řekové jedli jen velmi zřídka maso z velkých zvířat, která nebyla obětována některému z bohů. Konec konců na totemickou hostinu nějak svou strukturou navazuje i křesťanský obřad přijímání tedy proměňovaných hostí či vína, to je tedy podle víry křesťanů krve a těla Kristova, taky jako tedy už takové velmi sublimní pokračování tohoto stylu uvažování. Ale musíme mít na paměti, že i u těch posvátných zvířat se jednalo primárně o náboženský obřad, ne o nějaký oběd či žranici. A to je to, co naší kultuře chybí.
člověk je odlišný od zvířete. A kde je to specifikum lidské, když 98% genů nebo kolik je stejných jako u některých lidoopů? Ta 2%, jsou to ta 2%? Ponechme stranou otázku genetickou. Já teď ta procenta vám nevysypu z rukávu, ale řekněme s dubem nebo s kvasinkou, my máme minimálně 70% všech genů společných. Čili tudy tak úplně interpretační cesta nevede, ale konec konců, abych tak řekl, ta boží hovátka nemají něco jako rozhlas a tam pořady, nebo nemáme mnoho evidence o tom, že by si vlci povídali o místě vlka v kosmu, a pokud o tom něco soudí, tak stejně nemáme, jak bychom se to dozvěděli. Čili člověk se svým komplikovaným systémem dorozumívání je jistě nějak velmi specifický. Co je pro člověka tak specifické, že ho liší od ostatních i nejvyšších živočichů? No, pravděpodobně je to řeč, která umožňuje komunikaci o věcech, které nejsou momentálně přítomné. Hmm. To kromě lidí umí jenom včely v určitém limitovaném měřítku. A potom je to pravděpodobně náboženství. Taky jsou rozhodně mnohem větší naše, řekněme, matematické schopnosti, ale téměř od všeho, co jsem teď jmenoval, nějaké úplné náběhy vidíme i u zvířat. Ale člověk je jistě velmi specifický a podobně jako je, řekl bych, nesmysl tvrdit, že člověk je jedno z mnoha zvířat a basta, tak je stejně nesmyslné tvrdit, že člověk se od zvířat naprosto kategoricky liší, ještě při tom, že do kategorie zvířata spadá všechno od trepky velké až po šimpanze bonoba. Takže pravda bývá často, bych tak řekl, mezi dvěma bludy. Hmm. Takže bychom mohli u toho člověka, kdybychom si chtěli třeba myšlenkou je pohrát takovým jako zobecňujícím směrem, mohli bychom u člověka jako to specifikum vidět to vystoupení z té přítomnosti? Vlastně to je to odlišení od těch zvířat, která spočívají v přítomnosti, ze dne na den spočinou ve svém životě, myslím v přírodě, tedy pokud jsou ve svém prostředí, kdežto člověk vytvořil speciální svět, kde se zabývá jenom minulostí a jenom budoucností, ohromnou zátěží do budoucna, plánováním, tím, jestli to vyjde nebo nevyjde. Pak má ohromné dějiny, které ani neví, jaké má, protože už to není přesně jasné, co se všechno stalo. A když tady máme nějaké důkazy, tak ani nevíme přesně, proč tu jsou, myslím, pyramidy, nějaké stavby a takovéhle věci. Že člověk je vlastně zvláštní bytost, která se dostala na to napětí mezi minulostí a budoucností a mezi tím tak zvláštně osciluje a přítomnost vlastně mu utíká pod rukama. No, rozhodně toto máme neobyčejně hypertrofované. Ono nemůžeme tak úplně říct, že by se zvířata k minulosti a budoucnosti nevztahovala. Už Darwin naťukl to téma, zdali si starý lovecký pes přemýšlí nebo nepřemýšlí ve volných chvílích o loveckých dobrodružstvích z minulých let. K tomu nemáme žádnou evidenci ani pro, ani proti. Je otázka, zda když si křeček křečkuje na zimu obilí do své zásobárny, zda se nejedná o anticipaci budoucnosti. My samozřejmě můžeme říct, že tak činí instinktivně, ale rozhodně je to vztahování se k budoucím potřebám a dějům. Ale rozhodně člověk toto má nějak strašně přemrštěné a celá civilizace v podstatě spočívá v zpřítomňování věcí, které by za běžných okolností nebyly. Počínaje vynálezem písma, takže už nepotřebujeme vyprávění starců jako zdroj informací o minulosti, ale otevřeme si, já nevím, zápisky o válce galské a tam to černé na bílém máme. Právě tak technologie typu konzervace potravin, a to i ta nejjednodušší, nasušíme si na zimu švestky a řekněme, v únoru si z nich můžeme vyrábět nějakou pochoutku, kdy už po žádné švestce ani stopy. Můj přítel Jan Sokol vždycky říká takový pěkný příklad, že
takový ten zlomyslný úkol zlé macechy pro tu Marušku dojít v lednu pro jahody, dnes zvládne každé pubertální dítě a je to zcela jaksi uměrné jeho silám dojít do toho supermarketu a v lednu ty jahody, řekněme, z Maroka nebo odkud se vozí přinést. Čili takto dosti podobně potom zpřítomňování momentálně nepřítomného jsou vynálezy typu telefon, e-mail, případně naše dopravování pomocí jumbo jetu, řekněme, do Rio de Janeiro, kam bychom se po svých nedostali nikdy a plachetním korábem, řekněme, za 5 měsíců z toho Hamburgu. Takže toto je něco, co je pro celou kulturu typické a dnešní elektronická komunikační média jsou jen prohloubením něčeho, co je tu už velmi, velmi dávno. A dalo by se, teď se mi, promiňte, že se mi to líbí, taková jako spekulace teďka odvozovat, dalo by se tedy uvažovat také o tom, my na jednu stranu o tom můžeme mluvit jako o nějakém vykořenění, že třeba bytost se vykořenila z přirozeného rytmu, snaží se vlastně člověk v celé své snaze popřít třeba roční období, snaží se jaksi omezit vliv počasí, že jo, vytvořit nějaké takové ty komplexy klimatizované, ta území, kde vlastně počasí je jenom jedno, den a noc už tam také není, je to jedno, co se děje, jaro, léto, podzim, zima také nerozhoduje, protože tam je ta teplota prostě nastavená, že na jednu stranu se jakoby vykořenuje ta bytost, ale nemůže to být zároveň zvláštním projevem toho, že kromě těch rytmů, které my známe, těch přírodních, astronomických, solárních, lunárních rytmů, že ještě nad tím vším skutečně může ještě existovat jaksi nezávislý rytmus, nějaký rytmus, dejme tomu, vývoje vědomí, který je nad těmito rytmy a vlastně v jistém smyslu je ignoruje. Mohli bychom jít takhle daleko? Toto je, abych tak řekl, příliš zásadní otázka, než abych se tady k ní mohl vyjádřit, pokud by nějaké takovéto, řekl bych, megarytmy byly, tak bychom se na nich podíleli pravděpodobně, aniž bychom o nich vůbec věděli. Ale to vykořenění z těch běžných rytmů je velice zjevné. Ono to souvisí ještě s dalším lidským specifikem a sice člověk je svým původem bytost tropická. Hmm. To my vidíme u nás v mírném pásmu, ono je to strašně konzervativní. Člověk v Evropě žije už po mnoho tisíciletí, ale přesto pořád, když můžeme, tak si temperujeme své pracovny na těch 22 až 25 stupňů, což je tak jako teplota, řekněme, příjemného podvečera v africké savaně. Jak jenom obtížným úkolem je třeba odchov dětí v mírném pásmu. Kdykoliv jsem měl možnost vidět děti v trópech, tak tam, pokud je tedy nesežere nějaký zlý predátor, tak je to tam pro ně úplně ideální. Jen s miniaturním oblečkem nebo bez něj si běhají kolem rodné chýše, je příjemných 30 stupňů, 100% vlhkost a třeba v Amazonii nebo v Malajzii, to jsou místa pro děti rozhodně, řekl bych, mimořádně vhodná, taky se tam odchovávají neobyčejně snadno. Náš svět jednak klimaticky a jednak potom už i městskou civilizací je pro děti neobyčejně nepříznivým biotopem. Teď ponechme stranou to, že v mírném pásmu už je od nepaměti nutné v zimě topit, šít rozmanité oblečky. Ono dětství v nějaké té neolitické chatrči v zimě v našich podmínkách taky muselo být velmi, velmi nepříjemné. A potom k tomu přicházejí ještě civilizační jevy, a to sice město, které je přeplněné automobilem. Všimněte si, že výraz uličník se z českého jazyka vlastně vytratil. Dnes není možno dítě nechat volně pobíhat, nejen kvůli tomu automobilovému provozu, ať už se to přehání nebo nepřehání, ale má se za to, že tedy na místo polednice či klekánice obchází po humnech drogový dealer, pedofil a pornofilmař, což vlastně naše potomky nějak uzavírá do těch bytů a okolí kompjutru, případně vyvážení na rozmanité kroužky
nejlépe automobilem. Je to trochu jako v panelákovém bytě odchovávat malého levharta. Nějak to jde, ale je to neobyčejná energetická investice. Z tohoto důvodu bohužel také dětí ubývá. Ale to už by byla jiná kapitola. Co jsme to vytvořili za svět? Člověk se jaksi holedbá vždycky tou svou racionalitou, jakoby tím rozumem, že člověk má rozum oproti těm zvířatům a vlastně to je tedy ta jeho velká devíza. A vlastně, když se rozhlédneme, tak zjistíme, že to, jak vypadají některé země oproti jiným, je výrazem ohromné neharmonie, disproporce, nesouladu, jakoby nějakého až ignorování, dejme tomu nějakého stavu, myslím tím život ve velké bídě nebo ve velmi komplikovaných podmínkách, oproti zase tomu světu na druhé straně, kde dnes statistika nám řekne, že obézních lidí na planetě je už víc než hladovějících. To znamená, že ten svět je ohromně rozhoupaný. Jak to, že ta racionální bytost nakonec vytvořila takovýhle svět? No a potíž je v tom, že racionální mohou být pouze prostředky, nikoli v cíle. V podstatě není racionálních cílů. Ano, když je cílem, dejme tomu, neustálý hospodářský růst, tak se k tomu najdou nějaké racionální prostředky. Ale proč by tomu tak mělo být? To je úplně mimo okruh racionality. Cíle vždycky přicházejí od někud, od jinud a v podstatě to, co je na nich racionální, jsou jenom prostředky k jejich naplnění. Německá třetí říše tohoto byla krystalickou ukázkou. Tam ty cíle byly takové temně mytologické, prostředky velmi racionální a technicistní. Ale v méně drsných podobách my toto vidíme na každém kroku. Čili ono to s tou lidskou racionalitou nebude tak silné. Ono něco, ono slovo rozum je velmi mnohovýznamové a ono taky bylo něco jako takový starý zapomenutý pojem, jako byla moudrost, což je i pro inteligenci by bylo dobrým opisem harmonické propojení racionality s emocionalitou. Racionalita sama je cosi, z čeho trochu běhá mráz po zádech. Karel Kryl kdysi v jedné písni zpíval a intelekt, když bez duše, tak podoben je stropuše, či slepci s mečem v tanci. Na tom mnoho je. A teprve smysluplným propojením obojího vzniká duševní život nebo způsob fungování, který stojí za to. K té moudrosti, no dalo by se říct, že moudrost je schopnost rozpoznat významné jako významné. To se v podstatě nedá zajistit jinak, než nějakým osobním tréninkem na tohle, protože její opak pošetilost je zabývání se nadměrně těmi věcmi, které si toho nezaslouží. To se samozřejmě dobře říká, špatně dělá, ale obávám se, že přítomná doba vůbec ani netuší, že by mohl být takovýto problém, nebo tedy aspoň na té rovině, jak se to různě v médiích či politice přetřásá. On se ten problém vynořuje, že ano. Ono se to vynořuje, dejme tomu, přes, nebo díky, nebo skrze to, čemu se říká ta globalizace. Díky tomu, že si víc a víc uvědomujeme to propojení. Pokud trochu jenom sleduju takhle zpovzdálí jako laik, takové ty hlavní pohyby, které se odehrávají ve vědomí lidském, tak mně připadá, že teď je ten veliký tah na to začít propojovat věci, spojovat, uvědomovat si chod celku, uvědomovat si, že jednotlivé prvky formy života spolu souvisejí víc, než jsme si kdy dovedli představit, protože spoustou věcí jsme se jako lidé nezabývali, nás nezajímali mikroorganismy nějak v půdě třeba, moc jsme si o tom nikdy nepovídali, neboť do půdy se prostě něco zasadilo, z půdy něco vyrostlo a tak to bylo.
A postupně se ukazuje, tím jak naše zkoumání je detailnější a detailnější, že vlastně na tom spolupracují nějaké další organismy, kterých je v té půdě mnoho, a najednou třeba zjišťujeme, že jich tam ubývá, že se něco děje, že ta půda jak si nějak tak divně hutní, nebo my tím, jak jsme se k ní chovali, jsme vlastně ignorovali tenhle ten její vlastní vnitřní život. A teď jsme konfrontováni, teď se právě vynořuje to, čemu můžeme říkat ta moudrost, nebo já bych to třeba označil jako vědomí souvislostí třeba. Pro mě by moudrost byla vědomí souvislostí. To, že člověk moudrý tuší a ví, že souvislostí je více, než on v tu chvíli je schopen dohlédnout, a proto opatrně a uvážlivě zasahuje do skutečnosti. Protože ten jaksi splašený intelekt se tam snaží zasahovat rychle, rázně, prudce, právě ve jménu třeba toho růstu, nějakého zvláštního cíle, který se vytvoří, a vlastně potom to okolí vytěžuje, nebo ho nějakým způsobem plundruje, nebo přímo devastuje, protože má nějaký cíl, který mu připadá důležitější, než to, aby zachovával nějakou harmonii nebo rovnováhu. Ale zdá se mi v posledních letech, že toto volání po harmonii, po té rovnováze, po tom znovu, tedy jak si lépe zvažovat dosahy našeho konání, že sílí takový hlas. To máte jistě pravdu. Ano, v podstatě jakákoliv akceschopnost a uvážlivost jsou v nepřímé úměře. Nejvíc to vynikne na takových zběsilostech, jako prováděl třeba Pol Pot v Kambodži, ale v podstatě každý počin, který je nějak společensky hodně radikální, tak si vyžaduje zanedbání celé řady souvislostí a celé řady okolností. Dejme tomu, chceme zvýšit výnos z nějakého pole, a tak tam začneme tedy bezmyšlenkovitě sypat všechny ty nitráty, fosfáty a tak dále. Výnos nám stoupne, ale vždycky musíme vidět, za jakou cenu. Ono striktně vzato je moudrost tichá, nenápadná a neproduktivní, a už ti, kteří si na toto téma třepí ústa v rozhlase či tisku, zřejmě nebudou ti praví, protože pravý mudrc mlčí, žije skryt a nikdo o něm neví. Povaha naší kultury je ale strašně taková nenechavá, zvědavá, zvídavá a komunikativní. A samozřejmě, pokud nechceme žádnou harmonii a souvislost porušit, tak je nejlépe nedělat nic nebo jenom velmi málo. Ale je rozhodně pravda, že v globalizovaném světě jsou všechny tyto souvislosti mnohem zřejmější, než byly dřív, byť oni tu byli jaksi odevždy. Také si nepředstavujeme, že staré kultury nebo staré civilizace nenechávaly za sebou velikou spoušť. Řekněme, už paleolitik byl schopen vypalovat lesy. To, jakmile máme k dispozici oheň, tak už to není problém. A řada regionů na Zemi byla zdevastována dokonce už i před začátkem neolitické zemědělské revoluce, která tomu potom ještě dodala. Čili my si zase nesmíme představovat, jak ta minulost byla takovým tím harmonickým jásáním a plesáním. Já se domnívám, že člověk je čímsi cenným a na světě významným. Bylo by chybou si s některými, řekněme, extrémními ekologisty myslet, že člověk je omyl evoluce, choroba planety a vřet na tváři světa, který musí být vyradírován. Takto radikální sebezpochybnění by žádná bytost neudělala, a přece jen se domnívám, že hodnota člověka je vyšší, byť ty propastnosti v nás jsou velmi značné, a to, že různým nepřístojnostem říkáme, já nevím, zvěrstvo nebo bestialita, ti ostatní živočichové taky to nejsou žádná nevinátka, ale některá, abych tak řekl, svinstva by ty zmíněné již svině tak komplexně nepromysleli a nezorganizovali, jako to umíme my. Čili ono to lidství je takové velmi, velmi dvojznačné. Indiáni mají takové přísloví, že svět je to, co si myslí většina. Že vlastně ten imperativ vytvořený, imperativ o tom, co je světem,
to, na co my zaměřujeme pozornost, to, jak vychováváme ty děti. Že vezmeme dítě, že, a postupně ho jaksi vpravíme do našeho světa. Protože dítě na začátku není tvor, který by automaticky vstupoval do našeho světa a nějakým způsobem rychle by s ním souzněl. Dítě často do určitého věku spoustu věcí narušuje, komplikuje nám život, protože neustále zkoumá věci i z jejich hrubu. Nezajímá ho to správné fungování, zajímá ho všechna fungování. Dítě jakoby se vzpíralo tomu jednomu popisu světa a zajímají ho všechny popisy. Když uchopí nějaký předmět, tak ono ho vlastně prozkouší na všechny způsoby, ale my už v našem popisu světa mu vysvětlíme, že to je tuška a tou se kreslí a ukážeme mu, jak se to dělá. A ono ku podivu vlastně od té chvíle víceméně se s tím smíří, často tedy, a nějakým způsobem začne už tu tušku používat z našeho pohledu, jak bychom řekli, správně. My bychom totiž řekli slovo správně. Teďka toto dítě dělá správně. Neboť když drží tušku a různě s ní bubnuje, nebo s ní do něčeho strchá, nebo s ní něco míchá, nebo si ji strká do nosu, nebo do uší, nebo si s ní hraje jako s nějakou panenkou, tak ji nepoužívá správně z našeho pohledu. Ono to slovo pro svět se původně vyvinulo z výrazu pro shromáždění mužů vlastní obce. Hmm. Konec konců východoslovanské mir, to také znamenalo tu obec. Do dneška se tak říká, co na to svět řekne, že nemyslí se jako kosmos všeho mír, ale jak si ti okolo nás, tvrdí se, že i germánské Welt či World nějak koření v označení původně co se jako Wir all, všichni muži. To je to shromáždění toho kmene a teprve posléze se tento pojem pro to kmenové společenství rozšiřuje na to, jak svět chápeme dneska. Také něco jako scientistní fundamentalista není ten, kdo je přesvědčen, že vědecká pravda je relevantní. To vidí každý konec konců něco, co vede k věcem, jako je řekněme, atomový reaktor, či v horším případě atomová bomba, tak těžko může být nevýznamné. Ale řekněme, scientistní fundamentalista je ten, kdo věří, že pravda vědecká rovná se pravda celá. Z tohoto hlediska potom něco jako třeba pravda mýtů nebo pravda pohádek či pravdy náboženské jsou čímsi obludným a nežádoucím a je strašně obtížno si srovnat v hlavě, proč půjdeme-li po ulici a budeme se ptát zástupců lidu, kdo byli Watson a Crick, to byli objevitelé, jak známo, dvoušroubovice DNA, a kdo byla červená karkulka, tak jak to dopadne? Přitom nejapně nehorázná vyprávěnka o červené karkulce, to je přece jeden nesmysl za druhým, že jo, vlci nemluvějí. Teď ten průměr vlčího jícnu nedovoluje karkulku či babičku spolknout v celku, a i kdyby se to nějakým zázrakem povedlo, jak se v tom žaludku udusí, že tam je toho vzduchu nepatrně, teď bez anesteze nelze vlka operovat. No, jako člověk by se skutečně zarazil nad tím, jak se tato Grimovská či původně Peroltovská obludná historka šíří a snad nyní v českých zemích člověka, který by nebyl těžký oligofrenik, který o červené karkulce nikdy neslyšel a její příběh nezná. To ukazuje, že to zřejmě lidi bere za srdce z nějakého jiného konce, který je jiný, nežli jsou pravdy vědy. K tomu se říci asi toto o změnách paradigmatu bylo mnoho namluveno a Kuhnovy téze o průbězích vědeckých revolucí už postupně zlidověly tak, že je švitoří vrabci ze střech. Pochopitelně k těmto přesmykům paradigmat dochází jen občas a taky si těžko představit, že by k tím došlo ve všech větvích lidského poznání ovládaných různými, často zcela protichůdnými paradigmaty. Hmm. Ještě existuje jedna pohádková bytost, která mě fascinuje, a to je drak. Protože skoro každý člověk ví, jak vypadá drak. To mě zaujalo, jak jste mluvil s tou karkulkou, tak jsem si nedávno uvědomil, že drak je nějak zakořeněný v nás. Drak je něco, co prostě všichni vědí, že drak má třeba ty tři hlavy, nebo i sedm, nebo pět, že jich má často víc než jednu, má nějaká ta křídla, takové drápy a chrlí oheň z těch tlam. A přitom opravdu draka přece nikdo nikdy neviděl.
nepotkal. A drak přetrvává, zůstává v našem myšlení, v naší mentalitě, může se nám zdát o něm sen, existují o něm pohádky, dokonce filmy, čímž už samozřejmě se ta podoba jak si tam dostává, ale ta tam byla v době, kdy tato média neexistovala. A přesto drak pořád někde číhá, je tam. Co to je za bytost, ten drak? Dokonce na Karlštejně máte obraz v jednom z těch kostelů, že jo, kde vedle jaksi toho Krista vystupující ze zlaté truhly je žena, těhotná žena, a nad ní stojí sedmihlavý zlatý drak. A je tam, je to tam na Karlštejně, naproti na zdi je zase drak, který tam uhání. Co to je ten drak? Co to je za bytost? No, když my sledujeme, jaké my máme takové, řekl bych, archetypální rastry vrozené pro vnímání živých bytostí, tak s podivem zjistíme, že ať děláme šetření na Papuinové Gvíneji nebo v Podkrkonoší, že ty základní kategorie vnímání zvířat a rostlin jsou podobné, typu, řekněme, čtvernošci, ptáci, ryby, žoužel, stromy, keře, byliny a tak. A ku podivu tam také patří jedna množina prázdná, aspoň tedy ve světě, v němž žijeme, a to jsou draci. Bylo by hezké si myslet, že je to nějaký pozůstatek, taková geneticky uložená kolektivní vzpomínka na druhohory. To je samozřejmě jaksi spekulace holá, ale je nápadné, když se podíváte, jak prakticky všechny děti tak mezi, řekněme, 5. a 12. rokem prodělávají dnes tedy dinosauří období. To jsem kdysi při návštěvě Britského muzea, bylo to v době vrcholícího tečerismu, kdy se tato instituce měla živit sama, což samozřejmě není snadné, a tak oni celé jedno patro, to nejlepší, vyhradili pro obrovské modely dinosaurů z hlediska klasického evropského vzdělance obludné, pestře omalované, pohyblivé, natahovali po dítkách svůj nečistý spár, vydávali různé odporné skřeky a kolem byla spousta různých stánků, byly písničky o dinosaurech, básničky o dinosaurech, vystřihovánky, omalovánky, dneska by tam byly i rozmanité počítačové hry a tak dále. A toto tam lákalo návštěvníky, nebo dítky nedali jinou, než že tam musí být a zaplatili ty, já nevím, 3 libry nebo jaké značné peníze vstupu. Většinu dětí to časem přejde, jen z naprosté menšiny se stanou paleontologové, ale fenomén sám je těžko popřít. To, co vlastně dneska paleontologie dodává do tohoto, jako, abych tak řekl, materiál pro tuto naši touhu, to se kdysi plnilo těmi představami draků, které vyvstávaly u nejrůznějších národů i u těch, které nebyly s žádnými většími plazy v kontaktu. Bylo by si lze představit, že nějaký krokodýl někde v tropech či velký varan by k tomu mohl trochu inspirovat, ale vyprávěnky o dracích jsou i třeba v severské mytologii, kde těch pár zmí a ještěrek živorodých na norských rašeliništích k tomuhle věru tedy inspirovat nemohlo. Čili to je nám nějak, zdá se, vrozené. Jedna moje známá, takto učitelka na ZDŠ, dala kdysi dětem malovat před Vánoci scénku narození Ježíška v Betlémě a z těch asi 20 dětí 2 nakreslili místo tradičního volka a oslíka 2 saury, jak dýchají na to jezulátko, a k jejímu zděšení ty zbylé děti jim obtížně pochopitelnou náboženskou scénu vynechalo a nakreslili jenom saury. Ta paní, taková tradicionalistka, z toho nebyla velmi nadšena, ale ukazuje to minimálně tu věc, že nějaký podobný obraz nebo spíš předpoklad k vnímání podobných obrazů, to, co se označuje v jungovské psychologii slovem archetyp, nám bude patrně vrozen. Některé rysy, s nimiž jsou draci spojováni, například létání, nějaký aktivní létání, u současných plazů vůbec nenajdeme. V těch druhohorách to bylo. Já netvrdím, že toto je nutně přímo nakondenzovaná kolektivní vzpomínka, ale bylo by to jistě myslitelné. Naše evoluční historie sahá hluboko do minulosti a
Konec konců řadu jevů my dekódujeme, aniž bychom se je učili, třeba výrazy lidského obličeje, kdo se usmívá, kdo se mračí, kdo se tváří nějak nevlídně, tak to rozeznávají zcela malé děti, aniž by s tím museli udělat někdy nějakou zkušenost. Spoustu toho, jak my vlastně ve světě fungujeme, je nám nějak více či méně vrozeno, byť to teorie pedagogiky ráda popírá. Milé posluchačky, milí posluchači, vymezený čas pro tento pořad uplynul. Dotkli jsme se mnoha věcí, které by zasloužily dalšího rozhovoru, další probrání, a já doufám, pane profesore, biologu, filozofe, spisovateli i chci říci bývalý básníku, ale myslím tím jenom to, že jste přestal tedy básně psát, ale kdo ví, zda se básně opět někdy neobjeví. Děkuji vám, pane Stanislave Komárku, za návštěvu dnešní Duši K a doufám, že se ještě někdy potkáme. Naschledanou.